Vážení uchazeči, studijní obory vyučované na Ústecké katedře bohemistiky mají tradici a renomé. Jejich absolventi působí jako učitelé v českých i v zahraničních školách a pravidelně nacházejí uplatnění také v mediální sféře, ve zpravodajství a v publicistice. Katedra bohemistiky nabízí v příštím akademickém roce studium nově akreditovaného bakalářského programu Český jazyk a literatura pro vzdělávání, který je určen zejména těm zájemcům o studium českého jazyka a literatury, kteří jsou rozhodnuti, že po absolvování bakalářského programu chtějí pokračovat v navazujícím magisterském studiu učitelství. Bakalářský a navazující magisterský program otvíráme v kombinacích češtiny s různými obory v prezenční formě a jako jednooborové studium nabízíme tyto programy nově také ve formě kombinované. Přijímací zkoušku přitom konají pouze uchazeči o studium bakalářských oborů, a to absolvování testu obecných studijních předpokladů. V současné době probíhá akreditační řízení prakticky zaměřeného neučitelského bakalářského programu Čeština pro veřejnou komunikaci, který má navázat na náš dosavadní obor Český jazyk pro média a veřejnou sféru a jehož absolventi se mají uplatnit jako profesionální mluvčí v různých oblastech veřejné komunikace. V médiích, v nejrůznějších kulturních institucích nebo třeba ve státní správě. Bude-li tento program akreditován, nabídneme ho zájemcům už od září tohoto roku. Studiem na katedře bohemistiky vás budou provázet vyučující, kteří se věnují různým jazykovým a literárním disciplínám. Literární teorie a historii, teorie komunikace, jazyku a stylu publicistiky, mluveným projevům v oblasti školství nebo třeba v médiích, a také rozmanitým tématům výuky češtiny na základních a středních školách. Našim studentům se tradičně nabízejí příležitosti k pobytu na nejrůznějších zahraničních univerzitách nebo ke spolupráci na fakultních či univerzitních projektech. A absolventi magisterského stupně mají možnost pokračovat v doktorském studiu, které je na naší katedře také akreditováno. Katedra bohemistiky tak nabízí atraktivní obory, po nichž je v současnosti stále větší poptávka. Tím spíš v regionu, který dlouhodobě potřebuje kvalitní pedagogy a odborníky ve veřejné sféře. Věřím, že vás naše nabídka zaujme. Konečně, obrazně řečeno, knihy jsou němými učiteli a na nás je, abychom je naučili promlouvat.